Právě sledujete autentické záběry bruntalského krkobíce. Dusty, utíkej, hop. Dusty, pojď sem. Dusty, dones to. Dusty, dones mi to. No pojď sem, pojď k paníkovi. No dones mi ten golfový míček, pojď sem. Dusty, ne, pojď sem. Dusty, no pojď sem, pojď. Dusty, ne, pojď sem. Dusty, pojď k paníkovi. Dusty, ne, to za tebou nepolezu, pojď sem. Pojď sem, pusto. Dusty, výborně.